že když teďka zavřete oči a představíte si, že je chmel, za okny padá sníh, mrzne, je strašná zima, zkuste si to představit. Tak vás to i osvěží. Tak, děti vám předvedou pohádku o 12 měsíčkách a 3 sestrách. O 12 měsíčkách a 3 sestrách. Za 9 horami a 9 lesy žila v chaloupce matka se 3 dcerami. Holenou, Maruškou a Baruškou. Neměřila jim však stejným dílem. Holena je celá po mně, bude paní v tomto domě. Tyhle 2 jsou nevlastními, skoncovat je třeba s nimi. Maruška s Baruškou museli Maceše a Holeně sloužit. A vůbec to neměli jednoduché. Udělej, co je třeba, dostaneš chleba. Když dobře vydržíš schody, dám ti. Tak plynul čas a z malých děvčátek vyrostly dívky na vdávání. I přes tvrdou práci byly Maruška a Baruška usměvavé slečny, ale Holena zůstala líná a napůčená. Macecha měla obavu, že Holena zůstane na ocet, a tak společně vymysleli plán, jak se milých Holen zbavit. Mařeno, vařeno, vy už máte navařeno, abyste se nenudili, rozběhněte se do dálky a přineste nám čestné fialky. Fialky, dobíráte si nás, vždyť je venku mráz. Běžte. Sestřičky se společně vypravily na cestu. Sněhem a mrazem. Bloudili lesem, až vyčerpaně došli na paseku, kde kolem ohně sedělo 12 mužů. 12 měsíčků. Jsme čas, zraje hlas, pak je mráz. Jsme čas, jsme rok, polou noc, zasad rok, jsme rok. Padáme na rok, co máme na můžovat. Slunce si nás jinak se tam domů nesmíme vrátit. Březen to je jarata, jistě rád pomůže. Březen je kus neposedek, kde jen může láme ledy. Leďme toho siláka, slunce zraku vyláka. Mamko, to jsou náš příběh prostřed zemi. Ne, můžeme zmrznout, když ty kytky přinesí. Nemůžeme to tak nechat být, musíme je rozdělit. Běž, Mařeno, do té nádoby na tyhle jahody. Dobíráte si mě, mě? Bez jahod se nevracej, bez tebe nám bude hej. A ty neču, uklízej. A tak se Maruška s Hláčem vydala opět do lesa, zatímco Baruška musela dovařit. Mezitím se zatoulal k chaloupce švárný mládenec. Setkali jsme se dával se nám kromě osobních a stále podobně. Pamatujte, že se kůle, co má oči černé, jako úhle. Jak se takhle Maruška zatím znavená dorazila na známou paseku. jsme čas, zraje hlas, pak je mráz. Jsme čas, tam jdeš, co chceš, osobo, tak mluv. A tak Maruška odevzdala překvapené Maceše a sestře jahody, zbalila si ranače, rozloučila se
odešla za svým štěstím. Holena jí záviděla. Máma, to se nedělá. Je mladší a má manžela. Musíme se zbavit mladší, kdyby se tu zjevil další. Mohla by nám naše žabka třeba natrhat jablka. Dovíráte si mě, jablíčka, teď si mě. Bez jablek se nevracej, bez tebe nám bude. Marušce nezbývalo, než se vypravit na cestu. Nedlouho po jejím odchodu se u chaloupky objevil druhý mládenec. Nebydlí tady náhodou, díveka mého ústa, co chodí s bílou nádobou a má tak bělá ústa. Setkali jsme se, když studny, dával jsem na kůzku, bylo to pro mě neslušný a stále to výborný. To myslíte, jestli se mhojí, bere, šije, vaří, taky dojí. Dneska není koukáme, ne, na to jsem si Barča došla až na povědomé místo, kde plávolal oheň. Čas, tento jas, jeden zas, u nás. Co vám máš za úkol, když si maje úkol? Sestra má a Marka mají chutná jak. Máš to doma kruté hřebky, bratře dávý bystří hřebky. Září, vaří sady v kraji, jablka se červenají. Nad kopcem se směje drak, letí vzhůru do očí. Co to dohromady dá, ještě máme důvod? Já jsem si vás taky všimla, když jste vedl toho šuma. Když mi nám to I Varuška se ještě vrátila do chaloupky a zbalila si raneček. Macecha s Holenou mohli puknout zlosta. Jedno jablko jim bylo málo a navíc doufali, že taky najdou ženich. Má drahá mami, půjde na jablka sama. My chci zůstat na oce. A tak se obě ženy vypravily do zasněžené krajiny svádět jablka. Stejně jako Maruška s Varuškou dorazili k ohni, kde seděli statní mužové. Tam tak oslovy v tomto období. Starejte se o své věci, usmolení staří děvci. Starejte se o sebe, ať vás huba nezebe. Srdce chladná, úcta žádná, brat přeledne, ať se zvedne, bouře strašná, sněhu mračná. To je konec vyprávění o tom, jak se život mění. O 12 měsících, o lidech dobrých